Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alena Mills. Dobrý večer. Alena Mills je vlastně naše kapitánka hokejového mužstva, ženskýho teda. A kromě toho asi nejlepší náš hokejový profesionál. To nevím úplně, jestli je pravda. Tak jedna z nejlepších určitě. Tak jo, takový kompromis. Takový kompromis. Jenom bychom to tak stručně prošli, asi to stejně nepamatuju, tak děkuju moc krát. Nemáte zač. Vy jste studovala a hrála hokej ve Spojených státech, že jo? 8 let nebo jak dlouho? Ano, 8 let. 4 roky na střední, 4 roky na vysoké škole. 4 roky. Vy jste začínala v Kutné Hoře, to mě moc těší. Já mám ke Kutné Hoře vřelej vztah. Jezdíte tam často? Často. Jo. No, teda kousek vedle, ale často. A v Kolíně? No, tam mezi... jsem pak taky hrávala hokej. No, kdo jezdí do Kutné Hory, jezdí vlastně do Kolína. A kdo jezdí do Kolína, jezdí vlastně do Kutné Hory. Ale vy jste tam hrála tajně za kluky, nebo co jsem koukal? Tajně? Nebo tajně, to, ono to bylo jedno tenkrát? To nebylo úplně tajně. Já jsem tam hrála normálně za od třetí třídy v Kolíně a do třetí třídy v Kutné Hoře. Jako oficiálně, jo? No, většinou jo. To byla taková legendarová zuvěřilost, jako že to bylo všechno jedno. No tak my se tady podíváme trošku. A ještě jsem se, prosím vás, chtěl zeptat, teďko hrajete v Rusku, že jo? Ano. Po tom, co jste dala ve Spojených státech, co mě zaujalo, to by mě hrozně zaujalo, že vy máte zakázaný bodyček. Ano, přesně tak. No co to je za hokej, jako teda? My jsme si to nevymysleli, my jsme tam taky chtěli mít ty bodyčky, akorát někdo, kdo vymýšlí pravidla na ženský hokej, tak nám to zakazuje. A můžete se tam servat teda? Nebo... Jo, občas se jde to. Jo, jde to. Já doufám taky, tady máme takovou ukázku, jak se na ní podíváme. No tak tohle vypadá dobře, že se perete pěkně. Na to, že jsou to samý holky, že jo? Jo, no tak to vypadá poměrně jako... Jo, tamhle už to zase začalo, ale... Pane jo, no jde to. Je to občas trošku zákeřní. Vypadá, jo, to jsou ale, to jsou hrubačky. Tady je vidět, co v těch ženách je na druhou stranu. Musíte přijít na hokej, abyste to poznal. Hrubuť, prázdno. Ne, tak to je hokej, jak se patří. A rozhodčí jsou taky ženy? Na mezinárodní úrovni musí být ženy. Musí být ženy, a proč? Jo, tak vlastně taky máme taky chlapy tam, jo. No. No a tohle to je... Jo, to je taky rvačka. Akorát to klíčení tam je, tady. To u chlapů tolik není. No. Tady to, nevím, jestli bylo loni nebo letos. To byla loňská sezóna v Rusku. Tohle bylo loni? Tady ta část, to je z Ruska. Tohle je z Ruska? Ale koukal jsem, že jste si dokonce našla partnera Američana, který je s váma tam, že jo? Ano. On tam zase jel, protože... on učil literaturu nebo studoval literaturu? Studoval ruskou literaturu na vysoké škole. Jo, a zamiloval se... Ne? Nejdřív odjel do Ruska, až pak se zamiloval. Já myslel, do té literatury jsem chtěl. No, do toho Ruska se zamiloval původně. No. A pak do mě, no. To bylo silnější než ta literatura. No, to o tom nebylo, ale... A přitom, on je prý přitom psal Jašky, jo? Ano. No, vy to máte nádherně teda pestrý. Takže vy jste z Ameriky a v Americe jste hrála kde? Hrála jsem za Wyoming Seminary, to je střední škola. To bylo v Pensylvánii. V Pensylvánii? V Rhode Islandu, Providence město. Aha. A on je z Aljašky a jezdíte tam za jeho rodičema? Jo, chystáme se tam. Jo, teďka. V úterý odlítáme ve středu. 19. Jak tam letíte? Letadlem. To vím, ale zajímá mě ta linka, jako. Tam se přiletí někam poblíž teda těm rodičům, nebo... Jo. My lítáme většinou právě do Seattlu, tam projdeme imigračním, pak letíme nahoru do Juno, hlavní město. Do Juno? Juno. Do Juno. Mhm.
A on tam má tatínka, maminku, oni prý jsou rozvedený. Jsou rozvedený. Jo. Tatínek je v Excursion, to je trošku v lese, vlastně mimo civilizaci. On je mimo civilizaci. Mm. To je ale nádherný. Tam taky ještě musíme letět potom. A to je asi dobře naladěný chlap, ne, když přijedete takhle? Já jsem tam ještě nebyla, já jsem on byl za náma v Juno, anebo pak vlastně... No je veselý, rozesmátej, ne? Jo, určitě, jo. Bývají tyhle ty, co jsou schopní takhle být sami, mm-hmm. V tom, pokud teda se nestratějí úplně tam, tak mývají takhle to. A vy jste tam ještě nebyla u něj na návštěvě? U něj ne, byla jsem u něj v Huno, to je zase vesnice, kde se manžel narodil a vyrůstal. A vlastně tatínek manžela tam jezdí vať a občas taky. No a jaký to bylo přijít z té Ameriky do toho Ruska? No to bylo hodně zajímavý. No to muselo být hodně zajímavý. Jo. Tak, a, tak ten Petrohrad je údajně krásný mm-hmm. město. Nádherný. No, ale taťko jste jinde, že jo? No, teď jsem v té Ufě. Ufě. A jaký to je v Ufě? Tam je to taky pěkný, akorát jo. Jak jsem pořád na hokej, tak vlastně vidím byt, zimák, no jo. Nějaký park, kde běháme. Občas se no zajdu někam podívat. A co tomu říká ten váš partner, že furt jste na hokej? On mě v tom podporuje. Jako, když přijete domů, říká, jde ještě na let. Jako. No, Častokrát jo, no. Ne, on právě že žije v Petrohradě teďka, takže tam má práci a já žiju v Ufě a navštěvujeme se. Aha. A fandí, jezdí na zápasy. Jo. No. A prosím vás, jak to tam je s tou dopravou, tak při hokeji se pořád lítá, taky lítáte po těch zápasech? Lítáme. Jo. Mm-hmm. A tam třeba ty aerolinky, tam bych se malinko obával. To... Tam je to takový, kdo přijde první, ten řídí. Ne? Není je to možný, ale zatím jsme vždycky doletěli. No tak to vidím, toho... ale... Ne, ale že trošku mám, jako z toho takový svědění bych měl. Znáte to, jo? Mm-hmm. Tak první rok to bylo právě to, na co jsem se musela zvyknout. Jo. Ty zajímavý letadla s vrtulema, který no, tak... se hodně hejbají, když jsou turbulence. No, tak to není ten problém, oni jsou jako dobrý, ty s vrtulema. To, ale tak se s tím zachází, v jakým je to stavu a tak, že jo. No, můžeš letíte a táhne od někud a pak zjistíte, že to je od podlahy, tak to je nepříjemný. No. Zatím se mi to ještě nestalo, takže nestalo, ne. Měl jsem a oni mají takový to ruský a nedělej pořád, takový, oni mají tu takovou tu bodrou velkorysost, že jo? No, oni neřeší hromadu věcí dopředu, no. A jak to vypadá s tím ženským hokejem? Ono se to tak rozvíjí teprve, že jo? Ano, rozvíjí. Rozvíjí a lidi teprve to zjišťují, že to vůbec je, jako třeba já. No, to se taky často stává. Ono bude chvíli trvat ještě, než tam ty diváci jako přijdou, ne? Mm-hmm, to jo, to zatím chodí jen tak rodina, známí, kamarádi. Ale mám takovou zkušenost, že většina lidí, co se na ten zápas ženského hokeje podívá, tak pak taky uznají za vhodný, že se na to dá koukat, tak pak jo. Koukají dál. Jo, no ne, ale tak na druhou stranu, ono vždycky, když není hodně diváků, jak je otázka, jak to financovat a tak dále. Mm-hmm. A jak to teda v tom Rusku dělají? Tam mají bohatý vlastníky týmu. Jo. No třeba, vlastně, co jsem hrál v Petrohradu, tak to, tam Gazprom byl hlavní sponzor. Aha. To fungovalo. A chtěl jenom hokej od těch holek, jako? Chtěl jenom hokej, no. Nic jiného nechtěl. No, že se sejdem s hokejkama někde na hotelu, nebylo. Ne. Když vy takhle hrajete hokej, tak ho hrajete jako sezónu a pak máte volno, jedete domů, nebo jste celou dobu tam? Moje maminka to nerada slyší, ale dá se říct, že pro mě doma už je v Petrohradě a v Ufě a domů se vracím tak na dva. Pole vystřídáme. To bude lepší. Kvůli vaší mamince? No, ona už si trošku zvyká, ale přece jenom. Zas ta Ufa, to bude malý, ne, město? To má asi 5 milionů lidí, není to tak malý? Tam je 5 milionů lidí. Na to můžu říct jenom Uf. Tam je 5 milionů lidí, jo. To je zajímavý, že se mi o tom nic neřeklo vůbec. A jako to je město? Ano, to je město. Poměrně velký teda. Ufa, jo. Mm. Jste to slyšeli o tom? Jo. Jo? Jo. Tak já jsem hrál hokej na počítači, takže... Takže jo, znáte se tam tak posměšně smál, jako, že jsem tady jediný debil, co neví, kde je Ufa. No. Jako obyvatele taky neznám úplně jako všechny. Jo. Jenom rámcově. Je tam divadlo? Mělo by tam být. Mělo by tam být, jo, takhle. Tak ono, kdyby bylo, vy se tam nedostanete, úplně, že no, já se tam nedostanu, takže. A tak vám může být jedno vlastně, kde jste? Vy jste doma? Na ledě? A většinou ano. A na tréninku někde? Jo, na tréninku. Fitko, to je vaše, že jo?
nápoje. Děláte, nápoje ne. Děláte takový to, co dělají ty hokejisti, jak si to tak stříkají vždycky do huby a pak to flušou. No, já bych řekla, že v ženském hokeji je to častější, protože máme mřížky, takže... Jo, vy máte mřížky. A proč vy máte? Vy nesmíte mít plexi, aby jsme byli krásní, co se nám nestalo. Vypadáte jako zavřený vlastně, no. No, aby jsme se nepokousali, tak jste viděl ty videa, ono je to občas nebezpečný. Ale promiňte, Alena Mills je vaše jaksi jméno, za který jste se provdala. Kristýno. Takže to je jméno vašeho pana manžela. Ano. Myslím, že on tam pořád studuje a učí literaturu. On studoval ruskou literaturu v Americe a pak přijel do Ruska se naučit o ruské kultuře a začal učit angličtinu, aby se uživil a dělá to do dneška a hrozně ho to baví. On tam učí angličtinu a je tam taky spokojený? Je tam spokojený, ano. No tak ale on je v Petrohradě, vy jste v Ufu. V Ufu? V Ufě. V Ufě? V Ufě, ano je. No, v Ufě. Mm-hmm. On přijde za chvíli do Čech. To přijde, že by to měli přejmenovat, že to je... To zkuste s nima domluvit, třeba to půjde. No. Uf, jako... A tam se mluví rusky v Ufě? Ano. A i baškirsky. A baškirsky, no tak to jste mě vytáhli. Tam se mluví baškirsky taky. Jo. To je podobný vlastně tatarštině, tatarskému jazyku. No tak to už jsem doma. Ale vy jste hrála s klukama, že jo? Ano, dlouho. A chodila jste s nima do šatny a tak, že jo? Ano. No nemělo to na vás nějaký dopad, jako? Ne. Ne? Jako třeba pozitivní? Možná jo. A vy jste se nestyděla, že ne? Ne, tak já jsem byla malá, já jsem ještě úplně... No malá, do kolika jste hrála s klukama? No už pak jsem nebyla úplně malá. No. Ale začíná... 20 a pak ne. Už dost, ale. To ne, ne. Ne? Ne. Tak já jsem v 15 odcházela do Ameriky, tak do té doby. A tam už jste byla jenom s holkama? Tam už jsem byla jenom s holkama. Vy jste dost rychlá. No to nevím, jestli to je zrovna moje silná stránka. Ne, no a koukal jsem, že máte jako bombu. Rychlou střelu mám, ale rychlý nohy nemám. A rychlou střelu máte, jo? Mm. A vy jste přitom útočnice, ne? Já hraju tak všude, kde mě potřebujou. Většinou jsem útočnice, ale často já jsem vyrůstala jako obránce právě s klukama. Vy jste vyrůstala jako obránce. Já jako útočník. Jo. Ale pak jsem toho nechal. Já jsem se našel v knihách. Jo. Já jsem slyšela tři. Moc mě těšilo a budeme vám držet palce a doufám, děkuju. Že nám tady pozvednete i ten zájem o ženský hokej. Tak jo, děkuju. Bude nás to těšit. Alena Mills! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno, těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.